19. století potřeba vody pro dynamicky se rozrůstající město zdaleka převyšovala možnosti tehdejšího vodárenského systému. 4 původně renesanční vodárny se samostatnými distribučními soustavami byly doplněny v polovině století ještě o jednu a také rozšiřování vodovodní sítě jen pokulhávalo za požadavky. Začátkem 20. století se situace zlepšila s vybudováním vodárny v Káraném, ale rozvoj Velké Prahy si žádal velké množství vody. Vše měla a také vyřešila Podolská vodárna. Voda se už od roku 1929 odebírá z Vltavy, protéká hrubými česlemi v odběrném objektu a potrubím pod dnem Vltavy putuje na jemné česle, které jsou už tady v areálu úpravny. Čerpadla pak vodu dopraví nahoru do přerušovacích nádrží. Proč přerušovacích? Nátok na další stupeň úpravy je třeba stabilizovat, uklidnit. Asi se ptáte, proč je tahle čerpadlová strojovna prázdná. No, tady můžeme vidět první technologický skok. Tedy spíše nevidět. Totiž, když si tady stála obrovská čerpadla, která hnala vodu do nádrží nad námi, aby pak celý proces úpravy poháněla jen gravitace. No a ta čerpadla jsou nyní o tolik menší, že se ukrývají dole pod námi, přímo u potrubí.